Dcerka té Bita je... No, baj. Ne, já to nebudu překládat. Nebo vyslovovat tak, jak se má. Je celkem tradičně tvarovaný integrální nůž, ale zmenšený do neck knife. Pěkně zaoblený, i ty otvory jsou zaoblený. To často nebejvá u některých nožů, když jsou ty otvory takhle vyvrtaný, tak ty hrany zůstanou ostrý. Tady je to krásně zahlazený, včetně hran. To je velice příjemný do ruky. Kratičká čepel, jako kdyby někdo na poslední chvíli ještě trošku ubrousil. A na takový drobňoučký práce určitě stačí. To, na co je neck knife určen. Tak abyste třeba nemuseli tahat velký bouví od pasu, tak vytrhnete necka z krku a někde něco fiknete. Má to být nůž, který je vždy hned při ruce. To je závěs na krk.